Čau lidi, tohle je můj další vlog po dlouhý době, protože vracím se do práce. Ale to není jediný důvod, proč dělám tenhle vlog. Rozhodl jsem se pro takovou malou osobní výzvu. Udělat nějaký projekt a dotáhnout to do konce. Protože už takových projektů jsem měl rozpracovaných a zůstaly jenom v mý hlavě a nikdy neodešly. Asi kvůli lenosti, nedostatku času a nedostatku snažení. Dobře, tak jsem se rozhodl udělat tohle. Příští týden, od 18. do 24. února, udělám vlog každý den. No dobře, řeknete si, ale to není tak složitý natočit se, trochu na kameru, rychle to nahrát. A je to. Proto to bude trochu složitější a bude to mít určitý pravidla. Pravidlo první. Každý vlog musí mít minimálně 90 vteřin. Maximální délka není nijak omezená, ale to neznamená, že když jeden vlog bude mít 10 minut, že ten další může být kratší než 90 vteřin. Ne. Všechny musí mít minimálně 90 vteřin. Pravidlo druhé. Každý vlog musí být z nějakého jiného místa, než už jsem dělal svý předchozí vlogy. Což teda totálně vylučuje můj pokoj, protože tam jsem dělal maximální většinu. Pravidlo třetí. Jeden z těch vlogů musí být natočený venku. A balkon se nepočítá. A stejně by se nepočítal, protože už jsem tam jeden svůj vlog natočil. Vždycky jsem chtěl udělat nějaký vlog venku. Ale trochu jsem se bál, ono chodit někde po ulici, mluvit do kamery a lidi se na vás budou divně dívat, to bude trošku trapný. Ale právě proto je tady tenhle projekt. Abych to dokázal, že to dokážu. Pravidlo čtvrté. Žádný vlog nesmí být předtočený. To znamená, že musí vzniknout až ten den, co se bude nahrávat na internet. Protože kdyby ne, tak klidně zítra můžu jít, natočit 7 vlogů a pak příští týden to jenom nahrávat na net. Ale tak to fungovat nesmí. A samozřejmě, celý příští týden budu chodit do práce. Teda asi ne celý příští týden, ale 5 dnů minimálně. Čili budu muset ty vlogy zkombinovat to s prací a nahrát to ještě ten den na internet. Což bude mnohem jednodušší na server YouTube, protože tam ty videa jsou okamžitě, zatímco na streamu funguje nějaký proces schvalování, který může trvat hodinu nebo taky klidně 5 dní. Dobře, tak to je zatím vše a uvidíme se příští týden. Začínáme v pondělí 18. února. A čau.